Nazdár, přátelé, máme tady po nějaké době opět zajímavou výzvu, se kterou se s vámi jako musím podělit. Já vám teďka tu výzvu pustím, trvá jenom minutku a nějakých 5-6 vteřin nebo tak nějak, lehce přes minutku. Je to fakt vtipný, je taková jakože, taková jako jednoduchá, výstižná, borec tam řekl fakt jenom pár slov, ale jako když už něco řekl, tak to stálo za to, tak se na to mrkněte a pak si k tomu jenom v krátkosti něco řekneme. Takže toto video, ať se dostane Carlosovi Bendovi. Takže Bendo, vyzývám tě na souboj v Clash of Stars 7. Takže doufám, že to přijmeš. Toto video lidi, až se dostane k němu. Chci se s ním utkat v kleci. Je mi jenom 25 let. A nebojím se s tebe. Takže prosím o sdílení, ať se dostane toto video všude, pozdílejte to lidi, hlavně k němu, ať se to dostane. A těším se na tebe. Doufám, že to přijmeš. Nevybírej si starý lidi, ale vybírej si mladí, jako jsme my. Takže to přijmeš. Toto video se dostane k němu. Bendovi. Takže víme, že borcovi je 25 let a nebojí se ze mě. Hele, ty slovní spojení jsou jako fascinující, jo? A to už jsme u některých jedinců zvyklí. Každopádně, já opravdu, teď to myslím smrtelně vážně, opravdu bych chtěl ocenit jako tu přímočarost, jo? Tu přímočarost. Je to správně to slovo? Přímočarost? No, snad ano. Já už možná taky začínám trošku degenerovat, ale asi ano. Zkrátka, tu minutu 10 vteřin, fakt jako tam řekl ve výsledku asi jenom jako jednu delší větu, když si to spočítáš, ale jako bylo to drsný. Změna hlasu, výborný, jo. Oni to sdíleli kluci na Top 5 na Facebooku. Já jsem tam napsal komentář, jakože borec by mohl dabovat nějaký zloduchy v kreslených Disneyovkách nebo něco takového. Protože opět, když někdo chce jako zdůraznit nějakou tu vážnost, tak začne mluvit prostě brutálně. Hej, Bendo. Jo, což OK, na někoho to může udělat dojem. A na závěr bych, přátelé, řekl, že mě jako fascinuje, že borec, je mu teda 25 let, kdybyste nevěděli ještě jednou, a nebojí se ze mě, a vyzývá mě na Clash of Stars 7, který už jako teďka bude, takže možná Clash 8, ale když pomineme to, že já už jsem miliardakrát řekl, že prostě jako musí Clash to nadhodit a tak dál, že to jde fakt jako mimo mě nějaký, že mě někdo vyzve nebo takhle, to úplně vynechme. Co ale jako musím nadhodit, že borec se snaží jako působit drsně, chce vlastně, aby se to ke mně dostalo, chce, aby to jako lidi viděli, a má, ty vole, 25 let teda, bílý tričko, a když se narovná, tak ty vole opět vanu jak kráva. A potom přesně, a to jako to, co chci říct, a potom přesně tento borec pak píše, že já si vybírám slabý nebo starý soupeře, ty vole. A pak si mám vybrat tady takovýho lempla prostě, jo, kdybych teda fakt já měl nějakou možnost si vybírat soupeře, jo. Takže tento blboun ti píše, nevybírej si slabý soupeře, Bendo, a starý slabý soupeře, vybíráš si starý slabý soupeře. Vyber si mě, je mi 25, mám bancek, pičo, a neumím mluvit, vole, protože jsem muflon. Tak jako nevím, no. Každopádně pobavilo mě to, a pokud se chcete fakt ještě hodně zasmát, tak na Top Fights to najdete, dneska je 29. když toto video natáčí, no 30. prostě před koncem roku, takže to na Top Fights najdete ještě nějak brzo a přečtěte si tam ty komentáře, ten masakr, a tam zase lidi jedou úplně bomby. A to je asi všechno, no. Takže Bendo, nebojím se tě. Chci s tebou zápas v kleci. V kleši, v kleci. Nazdar, přátelé. Čau. No, nazdar, přátelé. Jistě víte, že naposledy jsem sdílel výzvu na mou osobu odborce Čavale, který fakt jako byl dobrý, byl vtipný, byl takovej, no však se na to podívejte, kdo to neviděl. A tentokrát v tomto videu, přátelé, nezůstalo jenom u keců, ale ukázali se i činy. No, dnes mi přišlo video, které trvá minutu 30 vteřin a borec, právě tady ten vyzývatel,
Tam asi 30 vteřin, 40 bouchá do pytle, pak má samozřejmě pomalu srdeční kolaps, ale je to fakt zas vtipný, fakt zas dobrý. A i těch pár věcí, co na začátku pronese, si pořádně poslechněte, no a hlavně pak se podívejte, jaký je to vlastně zabiják. Mrkněte na to a potom si k tomu řekneme pár věcí. Samozřejmě tohle video je prakticky zase celé jenom k tomu, aby jsme se zasmáli, ale jeden point tady mám, takže koukejte a jo, to je vše. Takže Benda, toto je pro tebe, takže vidíš, včera ještě bylo něco jiné, tam se mluvilo, ale teďka to je něco jiného dneska. Tak ti ukážu, co my máme, my jsme sportovci, nejenom ty, nejsi sportovec, chodil si do posilovny a děláš ze sebe to, co nejsi. Říkáš, že jsi sportovec, měl jsi lidi, kteří měli po 50 let, po 45 let, porazil si je. Já jsem mladej, takže uvidíme, jak to bude. Těším se na tebe Clash po start 8, takže pro tebe. Včera se mluvilo a dneska můžeme vidět činy. Mě fascinuje, jak ten borec řekne, že nejsem sportovec, že jsem vlastně dělal kulturistiku a že si hraju na něco, co nejsem. Já vždycky, když mi tady tohle někdo řekne, jako že si hraju na něco, co nejsem, tak jako velice rád vždycky odvětím hergot, nebo kurva, nebo dosaď si tam nějakou nadávku, na co já si hraju, ty vole. Já jsem měl první zápas, který mi hodil clash s profesionálem, s Filipem Roubíčkem, a pak chodili prakticky jenom a neustále výzvy od Čavale. Clash samozřejmě zjistil, že je to neskutečně sledovaný, tak toho využívá, já to naprosto chápu. A teďka přijde tady tenhle trouba, který už to viděl předtím, že pětkrát, ty vole, pět čáve jsem zmlátil a ještě řekne, že si vlastně vybírám starý tlustý, vole, blbouny a on sám je, ne teda starý, ale mladý tlustý blboun, který hovno umí, vole. To je fascinující. On vlastně o mně říká, že jako já si vybírám slabý soupeře a on si jako myslí, že on je silný soupeř asi teda. Že jako kdybych náhodou měl jít s ním, že to bude složitej, těžkej, ty vole, vyrovnaný zápas, který, ty vole, bude pade na pade. No prostě nebude pade na pade, ty vole. Kdybych tady s tímhle trobou do zápasu šel, tak kurva všetci víme, že prostě do 30 vteřin maximálně ho rozsekám. Samozřejmě, je to MMA, mohl by se náhodou nějak trefit, ale to se fakt nestane. Když jste se na něho podívali, to je, vole, splašená srnka, on tam skáče. Ale to jde úplně krásně vidět, že je to borec, který prostě v životě nedělal žádný bojový sport, že nemá jako ani ty základy. To, co on tam předvedl, tohle ti předvede a ukáže úplně každej trouba. Prostě úplně každej trouba. Oh, co víc, ty vole, k tomu dodat. Hele, já jenom teda podotknu, že Filip Roubíček, můj první soupeř, byl mistr světa, jo, v K1. Jarda Kotlár je stejně starý jak já. Dan Maďar dělá bojový sporty Dilneša a je stejně starý jak já. On mezi náma je, myslím, dva roky rozdíl, jo, i mezi mnou a Jardou, jo. Tischer, co mě vyzval, tak měl 44 nebo 45 let, jo. Diego to samý, ve 40, Diego měl, myslím, 42, jo. Ten má vlastně stejný věk, jako má Teixeira, jo, což je profik, který jistě víte, v UFC ještě donedávna držel titul, takže vymlouvat se na věk nebo na něco takového je samozřejmě blbost. Jediný co, tak prostě tito borci a ten, co mě teďka vyzval a ke kterému tady natáčím tohle video, tak k ním taky patří. To je prostě to, že oni, ty vole, jsou úplně jako mimo realitu a myslí si, že si náhodou někdy někde na zábavě někoho zmlátili, takže teďka z nich jsou vlastně bitkaři a že teďka to spočítají Bendovi. Nespočítáte mi to a víte proč? Protože já na rozdíl od vás doopravdy dřu. Já jsem nikdy o sobě neřekl, že jsem profik. Zase se k tomu vrátím, blbou, on říká, že
si hraju na něco, co nejsem, nebo tak. Ne, já právě že moc dobře vím, co jsem, kam se zasadit v těchto bojových sportech a vím, že se zlepšu a že se posouvám, protože dřu, ale stále bych v životě o sobě neřekl, že mám na profiky, nebo že já jsem jako nějak jako profik, rozhodně ne, ale posouvám se a troufnu si sám o sobě teďka říct po necelých 2 letech, co to dělám, že jsem už na nějaké rozumné, dobré, kvalitní, amatérské úrovni. To si fakt o sobě myslím a usuzuji to z toho, protože vím, s jakýma borcema trénuju, spáruju, vím, jak si tam vedu a vím, jak si ti borci mají třeba bojovou minulost. Chápeš, jo? A ano, když se podíváš na moje zápasy, tak prostě všechny porážím v prvním kole, ty vole, jak nic, chápeš? Tak jako i to něco znamená. A tam nebyl jenom ořezávátka. Dan Maďar nebyl ořezávátko, Dan Maďar nebyl špatný. Já neříkám, že to byl nějaký buchví kdo, ale rozhodně nebyl špatný. A myslím si, že Dan Maďar, jestli v Clashi bude pokračovat, takže prostě spíš on bude porážet. Záleží, jaký bude mít samozřejmě proti sobě borce, ale on není jako špatný. No, bla, bla, bla. Tady k té srnce jenom ještě na závěr dodám, že je to, jak bouchá do pytle a na koncu přijde nějaký ten Anglán a dává mu tam ty vole nějaký rady. Tak hele, to je to, že kdyby aspoň tento trouba na tom pytli fakt něco ukázal. Ale to prostě vidí, že je to vemeno, co to v životě nedělalo, nebo je úplně antitalent, úplně lempl, vole. A Bendo, pojď se mnou, Bendo, Clash 8, vole, žádnej Clash 8 nebude, což mě taky fascinuje, jak on si úplně myslí, že ano, bude Clash 8, ty vole, jo, jako na Clashi 8 Benda, na Clashi 8, úplně, on už to vlastně bere jako samozřejmost, ty vole, no, ale aspoň jsme se zasmáli. Díky, že jste koukali, jestli k tomu něco máte, tak napište komentář a zdar.